Hele, lidi, točíme film o filmu, takže tam držte klapačky, jo? Děkujeme moc krát. Ahoj, já jsem režisér filmu Flashback. Jsme tady v kanceláři Rufuse, kde pracuje s kolegyní. Jsme tady u jejich stolu. Dneska jsme tady natáčeli celý den. Měli bychom mít 3 natáčecí dny a jednu nějakou malou dotáčku. Stříhali jsme to rovnou na place, takže máme rovnou feedback, jak to vypadá, což je super. Já jsem střihač. A mě docela jako překvapila tahle idea, že to budu stříhat za chodu, s čím už přišel Marek. Mě to ani nenapadlo, že by se něco taky odledělo. Ale myslím si, že to dává smysl. A je to dobrý, aspoň jako s něčím přijdu pak k tomu počítači doma. Tak já kameru vyjdu. Kameraman. No, to nejde poprvé. Zuch nejede. Já jsem neřekl, že jede, že nejede. Zvuk, kamera. No nerozjedeme, jak těžká žení baterky. Já dělám zvukaře, což si všichni lidi myslí, že jsem divnej. To je taková tradice, všichni tyhle zvuk nechci dělat, je to debilní, pak je to hnusný, tak já jsem si řekl, že to vemu dobrovolně, tak snad to dopadne dobře, no. No náročný, jako, jak se to veme, ono, náročný to je, tam musí stát, musíš to nahrávat, dívat se bacha na úrovně a musíš doufat, že to vemeš dobře a že v postprodukci budeš mít co není práce, no. Kdyby se to poselo hodně, tak by se muselo přetáčet a to fakt jako nechci, že jo, takže to by byl totální průse, hlavně kvůli produkci, hercům a vůbec prostě k lokacím. Já jsem klapka a já klapám záběry. Dělám to vlastně prvně. Což to je pro mě to celá taková jako zkušenost. Je to zajímavý. Dá se na tom zkazit. Hodně. No, já jsem produkční a zařizuju všechno, co je prostě okolo tohohle natáčení potřeba. Neřekla bych, že na mě závisí úplně všechno, ale je to docela náročný, hlavně na tu přípravu před tím natáčením, ale i vlastně během toho, když se prostě vyskytne nějaký problém, tak se to musí hned vyřešit. A naštěstí tady je Dan, takže ten nám s ním hodně pomáhá. Kurva. Je strašný. Tak já jsem si vlastně přibral k sobě 2 asistenty, který nejsou od nás ze školy. Je to Dan, který se chce živit, chce dělat pomoc nějaká, jak jsem mu to umožnil. A vlastně stejnou motivaci má Denisa, co dělá nám skript. Deniska nám zachránila spoustu záběrů, který bychom nikdy nenastříhali a Dan nám to urychlil, myslím, že nám ušetřil minimálně 3 hodiny, takže jako super za oba 2, děkuju. Já jsem Dan Čáp, těší mě a vlastně, jak jsem se osnul tady, tak brácha mě poprosil o to, jestli bych mu dal asistenta právě na tomhle studentském filmu. Všichni jsou ožraty, tak to má být. Tak já hraju vlastně hlavní roli Rufuse. Je to člověk, který má vesměs celou tu jeho práci na háku. Je to takový volnomyšlenkář, rád paří, má nejlepšího kamaráda Maxe. A vlastně ten Max je pro něj jedno z těch nejdůležitějších věcí v životě a má pak krásnou, skvělou kolegyni v práci, která naštěstí dělá tu práci za něj. Takže je takový pozitivum, takže Max s Rufusem se opravdu můžou flákat. Tak já hraju postavu Vicky. Je to taková postava, no, prostě si o ní peru 2 kluci, hezká holka. Tady hraju tam svým způsobem Grázla, Maxe, který přebere kamarádovi holku a potom tam dostane za to pěkný nářez. Těším se asi nejvíc na tu bitku, až tam dostanu pořádný nářez, tak jestli se nám to povede, tak to může vypadat dobře. Tak rozhodně jsem se těšil vlastně na spolupráci se štábem. Už jenom když jsem prošel castingem, tak to bylo skvělý, přátelský kolektiv a ta možnost vlastně být součástí tady toho projektu. Podle mě je to nějaký harassment tady. Vlastně, on to dělá rád, on izolačku rád. Izolačku nepotřebuje. Já to dělám rád. Když jsme psali ten scénář, tak jsme to prostě pojali jako cvičení. A chtěli jsme se tam vyzkoušet nějaké věci, které víme, že jsou těžké, ale chceme se je vyzkoušet. Jedna z těch věcí je rvačka v klubu.
kterou jsme opravdu studovali na internetu, jak se dělá. Ptali jsme se zkušenějších kolegů, aby jsme věděli, jak na to. A druhá věc, která je jízda autem, kde vlastně by mělo dojít k takový menší, ne úplně srážce, ale téměř střetu Rufuse a řidičky, tak to je taková druhá věc, na kterou se těším. Budu jakoby dělat řidiče a musím skoro předhet, takže jako když ho předu úplně na vosto, jo, a zabiju ho, tak budu prostě největší nepřítel celý štábu, že jo. To je, herec bude mrtvej a co s filmem, že jo. Ale vězeň, prostě tě, hlavně prostě tě musíme dotočit film, že jo. Priorita číslo jedna, taky kvůli tomu teču ve všech ostatních předmětech. Tak teď kamera nemá baterky. Tak, stopé. Jsem ty kameramaj. To je strašný, když se čekáš na náru. Jsem ty kameramaj ostříčit. Těšila jsem se na natáčení, těšila jsem se, jaký bude tým, co tady dneska všechno zažijeme, jaký to bude a strach mám zlíbat si senky, ale nakonec to myslím, že nějak dáme dohromady. Protože mám doma žádlivýho přítele a asi by mě tam byl, kdyby mě viděl takhle s nějakým cizím klukem. Ale nějak jsme se domluvili, že to nebudu muset dělat úplně takhle, takže to nějak zakamuflujeme. A myslím si, že je to jedno z těch nejlepších natáčení, na které jsem mohl dorazit a účastnit se jí. Já si myslím, že jsme se stavili jako skvělý tým. Každý si odvádí dobře svoji práci. Že všichni byli moc dobrý. Všichni, včetně lidí z Audia jedničky, kterým tímto děkuju, protože byly v minulých ročnících problémy, že ty dva štáby si nějakým způsobem neseděly. To u nás není. My prostě fungujeme jako jeden tým a je to pěkný, je to dobrý dělat v týmu, se kterým se dobře spolupracuje, kde ty lidi si navzájem vyjdou vstříc. Takže díky jim. Já se nejvíc těším, až si takhle sednu do toho aera, nebo kde bude zařízený to promítání a budu se koukat na náš film a budu mít radost z toho, jak se nám to hrozně povedlo.